Lucas, you'll pay for this. Zdravíčko všichni, věděli jste, že Chris Redfield není hrdina? Protože pokud ne, tak jste si zjevně nepřečetli název tohle videa. Mimochodem, na konci minulé epizody jsem dostal teda takový vyděšení mýho života, ale nic není lepší, než když člověk strachy jednou za čas vyletí z kůže. OK, koukám, že to mělo i poměrně negativní efekty na Chrisovo zdraví, čili pojďme se o to postarat. Přeci ho nenecháme trpět. OK. Tak jo, už jsem se trošku srovnal a je na čase jít dál. Ale co se týče munice, tak na to, že jsem v tomhle ohledu nebyl úplně šetřivej, tak není to tak špatně, jak by to mohlo být. To jsme se najednou přesunuli do pražského metra, ne? Protože jednu chvíli Ostravský doly, potom se člověk otočí a normálně namalovaný cihelný zdi, to je úžasný. To je úžasný. OK, hele. Máme dva speciální náboje, dobře, dejme tomu. A jednoho speciálního let's playera, tím myslím sebe. Tak jo, Chrisy, ty možná nejseš hrdina, ale víš co, možná, že dneska se hrdinsky... S dovolením. Nechápu moderní umění. Možná, že dneska se budeš muset hrdinsky chovat, kamaráde, protože víš co? Když se ocitneš takovýhle brindě, tak nikdy není na výběr. Bože, hlavně se nepohřeš. Chris, to poslední, co potřebuješ, je tetanus. I když hádám, že to je snad něco proti, čemuž by tě agentura očkovala, ale tak dneska se šetří všude. Ale zdá se mě to, nebo tohle je jeden obrovský pucl? Furt nechápu umění. Proč mám takový pocit, že bude potřeba nějaký určitý vozejk dostat do nějakého určitého místa? A proč mám pocit, že tenhle můj pocit nebude jenom pocit? Kolik může takový vozík vážit? 200 kilo? Plus náklad? Dalších 70 kilo? A on to očoupne nohou. Jako Redfielde, Christiane Rudopole. Já vím, že už nejseš ta nasteroidovaná bestie. Ale koukám, že pořád nějakou sílu máš. Proto jste špenát, děcka. Nemohl bys prostě k tomu dřevu hodit granát? Podívej, Chrisy, já nejsem žádný chemik, já nejsem žádný vědec, já definitivně nejsem chytrý člověk. Ale většinou, když dřevo podpálíš, tak to dřevo potom schátrá jako schoří. A víš co? Já chápu, že šetřit výbavu je poměrně užitečný, ale tak nic se nemá přehánět, jo? To je jako... Hele, pokud chceš odsunout nějaký vozejky, tak já ti v tom nebudu zastavovat, já ti v tom nebudu bránit. Ale přijde mi, že jsou i elegantnější řešení. Ježiši, tohle mě připomíná moje 12. narozeniny. Já ani nevím, co jsem sebral, jo, upřímně. A víte co? Já jsem ale zastáncem toho, že občas je to lepší nevědět. Protože co oči nevidějí, to srdce nebolí. To mě připomíná 65. Aje. Hele, já vím, jaký eskapády s tímhle klaunem prožil můj chlapec Clancy, jo. S dovolením. Kamaráde, co to tady nacvičuješ? Já jsem Chris Redfield. A zásadně se vůbec nikdy nelekám. Víte co? Já jsem tak strašně rád, že to Thorovo kladivo je brokovnice a ne samopal. Protože brokovnice tady je asi tak milionkrát užitečnější, než by samopal kdy byl. Ani nevíte, jak jsem rád, že jsem neminul. A to je to nejhorší, protože racionální volba by samozřejmě bylo střelit do těla, protože to vypadalo, že na tyhle relativně normální grázly to bohatě stačí. Ale víte co, pokud čekáte racionální volby, tak jste na špatném kanále. Hádám, jo, že ten klíč je teda použitelný na víc místech.
Hej! Tady jsme byli na začátku! Nebo ne? První epizoda! Ne, to není ono. Mě to připomínalo totiž jakýsi zamořený. Pěkný. Jakýsi zamořený koridor, víte? Ale to mě jenom zase šálí mysl. Ale jestli to bude jako v prvním Resident Evilu filmu, kde toho chlapíka rozkouskovali ty lasery, tak já nebudu šťastnej. Tomíku, ať uděláš cokoliv, tak nepouštěj ruku z klávesice TRL. Lukasi, podívej chlapče, já vím, že ty jsi rád takový extravagantní, já vím, že ty jsi taková výbušná osobnost, já vím, že ty jsi kreativní, ty jsi vášnivej a na rozdíl ode mě dokážeš vyslovovat písmeno R, ale podívej, neuškodí mít trošku taktu, neuškodí občas prostě přibrzdit, zastavit, podívat se na to, co děláš a říct si, nestačí to? Co kdybych použil jenom 10 laserů? Musím jich za každou cenu použít 50? Hey, you okay? Hang on. I'm coming. Aha. Já, že Chris Redfield už začíná mít schizofrenii a mluví sám k sobě. Víš, Lukasi? Ty jsi strašně vášnivý člověk, ale tobě chybí taková ta sebereflexe. Mě na Lukasovi ale vždycky fascinovalo to, že... On byl nakažený, očividně, protože trhal si ty prsty a vypadal, nebo ty nechty, a nevypadalo to, že by ho to nějak trápilo, pane bože! Ale zároveň působil nejrozumějíc z Bakerovic, i když ono asi, když se podíváte na tohle svinstvo, tak o rozumu se moc nedá mluvit, ale působil smysluplnějíc, asi smysluplnějíc, než právě taťka mamča Bakerovic, tak by mě zajímalo, jestli byl infikovaný nějak míň. Že vypadalo to, že má rozum při sobě. Že má rozum při sobě, ale jenom ten zlej parchant. Když to Bakerovic byli hodní parchanti, ale rozum právě neměli. Chápete mě, že jo? Pokud ne, z toho se nic nedělejte, já sebe kolikrát taky ne. Okej, příteli. Jsem si jistý, že nezahučíme do tý... Joudy. Krysy, tohle je takový obrovský problém. Jako bys to nečekal touhle dobou. Jaký to překvapení. Moje chyba. Víte co? Moje chyba. Tady nebylo očekávaný, že Chris to bude čekat. Tady bylo očekávaný, že já jakožto hráč to bude čekat. Pokus číslo B. Samozřejmě, že to byla past, já jsem ani nic jiného nečekal, ale šel jsem s proudem. Myslel jsem, že to bude, já vím, to Mík myslel. Myslel jsem, že to bude ústit v cutscénu, něco se dozvíme, spadneme do té propasti a bude to dramatický. Nečekal jsem konec hry a jsem příjemně překvapený. Jsem definitivně příjemně překvapený. To je ono. To je zajímavý, tohle se mě hodně líbí. Že ta očividná volba je špatná a že člověk musí být trošku všímavej, což pokud si spojíte mě a všímavost, no tak jako hned vám může být jasný, proč jsem selhal. Je to dobrý nápad, nemůžeme prostě odejít. Podívej, Chrissy. Ty jsi sice strašný drsňák, ale pořád se nacházíš v hororovce. A víš, jak to většinou dopadá, když se v hororovce snažíš zachránit svého bližšího. Bližšího, bližního, to je jedno. Hey. Hey, you still with us? Yeah, it's you. Thanks. I was beginning to think we've been left behind. No dovol. Za koho mě máš? Mě vůbec nenapadlo právě odejít bez tebe. I think we can get out this way. Hele, kamaráde! Klidně můžeš jít napřed. Nepovídej, neříkaj ti blesku. Nepovídej, neříkaj ti blesku. Okej. Okay. Ale nechceš... Já bych se klidně podělil o lékárničku. Ale ne.
Lukas, já ti takovou majznu! Vítej v klubu! Three men, Lucas. Three of my men dead because of you. This ends, and it ends now. Well, I don't think so. It's about to be four dead soldiers in a minute. You're going to fail, then you are going to die. Víš co, Lukasi, tak proč to neuděláme tak, že to budou čtyři vojáci a k tomu jeden svetovaný pošuk. Co ty na to, Lukasi? Co kdybychom udělali pěkný kompromis, ty parchante? Tak jo. Chrisy, myslím, že je na čase dát trošku života do toho kroku, co ty na to? Protože myslím, že právě jsme se ocitli v poněkud prekérní situaci. Myslím, že situace, ve které se ocitáme, v skutku prekérní je. Okej. Chrisy, mohl bys nabít rychlejc? Opět, já si uvědomuji, že to tvoje torovo kladivo je absolutně úžasný a že se musíš vychutnat. Ale podívej, teďka na takovýhle maníry není čas. Lukas, já ti takovou jednu majznu. A když ti říkám, že ti jednu takovou majznu... Kde poblíž, ženská? A když říkám Lukasi, že ti jednu majznu, tak ti majznu olověnýma brokama mezi držku. S dovolením, dobrý pane. S dovolením, mladý muži. Redfield, Redfield má věci na práci, dělej. Nezastavuj se, Chrisy, nezastavuj se. OK. Kdo by to očekal? Oh, Lukasi, ty nikdy nepřestaneš udivovat. Ani nevíš, jak jsem rád, že tě můžu nenávidět. Ani nevíš, jakým potěšením mě je tě nenávidět. S dovolením, mladíku. Pěkný účes. Ženská, šel jsem rudýma dveřma. Ale lhal bych, kdybych říkal, že vidím tekutej dusík. Dáreček, parchanti. Dělej, Redfielde. Kristiáne Rudopole, ty tady dneska nechcípneš. Mohl bys s tím klíčkem točit ještě pomalejc, bylo by to možný. Dělej. Sbohem. Bylo mě potěšením. Tekutej dusík, tekutej dusík. Co já vím, jak vypadá tekutej dusík? Já sotva dokážu poznat, že je na semaforu zelená. Děkuju. Ale no, sláva. Ale ne! Ale i když jde o život, tak máš vždycky čas na zásoby. Ale ne! To je blbej vtip tohle, ne? Bože! Přítelíčku! Vybral jsi tu nejhorší možnou dobu. A ne kvůli mě. To já jsem si jistý, že já se s tebou nějak vypořádám. Ale kvůli tomu, že teďka seriózně nemám čas na to, abych tě nějak litoval. Prostě chcípni, ty bastarde, prostě chcípni! Toto chci tolik! Můžeš prostě chcípnout! Bože! Člověk by čekal, že to speciální munice bude taky účinná. Já jsem nečekal, že to bude totální bordel. Seriózně? Chris, běžte do hajzlu. Chrisy Rudopole, máme poměrně velký problémy, víš to? Občas hold, abyste udělali omeletu, tak musíte rozbít pár vajec. A nebo, abyste zabili potvoru, tak si musíte občas hodit nějaký ten granát pod nohy. A víte co? Občas hold ani to nestojí, nestačí. Ale když jste pod časovým nátlakem, tak hold, to racionální myšlení není úplně na takový úrovni, na jaký by mělo. A pokud jste Tomík, tak na té úrovni není nikdy. Plán B, jo. Mám plán B. Jeden speciální náboj a potom neuvěřitelná salva z brokovnice. Potom hned jak uvidíme, že to přestane účinkovat, tak normální náboj a následující salva z brokovnice. Nebo naopak. Opak toho, co jsem říkal. To je ono! Přesně tak, Chrisy, dělej to, co děláš nejlíp, chlape. Dělej to, co ti jde nejlíp, ty jeden nasteroidovaný bastarde. Okej. Okay. Tohle půjde, Chrisy.
Víš co, co si budeme nalhávat? Prvně to nešlo úplně podle plánu, ale tak, jelikož jsi protagonista tohle příběhu, tak já myslím, že budeš v pohodě. Aspoň doufám, že budeš v pohodě. I když tě ovládám já, tak člověk nikdy neví, že jo? To je ono, jsme na dobrý cestě. OK, jsme na špatný cestě. Otvory jsou mrtví, takže jsme zase na dobrý cestě. To je horská dráha emocí. Skoro jako můj vztah s mojí bývalou přítelkyní. Tady máš na žerce. Podívej, budou Vánoce, je čas rozdávání, tak tady máš trošku olova. Zlí děti dostanou uhlí a oškliví mutanti dostanou olovo. Ani to neskoušej s těma tvýma malýma parchantama, všechny tě zabiju. Bože, krysim, dozadu! Jsme nebezpečně blízko, chlape. Jsme nebezpečně blízko. A moje teorie blízkosti se akorát utvrzuje víc a víc. OK, tohle začíná být problém. Ne, že ne. Tohle začíná být větší problém, než bych prvně očekával. Naštěstí tak troška výbušných dárečků by možná mohlo udělat nohy, no ne? Nechceš jednu vrazit, Chrissy? Já si uvědomuji, já bych na tuhle potvoru taky asi nechtěl šahat. Ale to víš. Ona se ne vždycky máme v našich životech na výběr. Kdybys to měl vědět nejlíp. Což takhle nějakou munici? Munice by nebyla? No, lékárnička, to je pěkný. Hele, broky beru. Mně částečně přijde, že plejtová munice, ale vzhledem k tomu, že mě ji zrovna v téhle lokaci hrá poměrně štědře dává, tak myslím, že jsem přece jenom byl na dobrý cestě. OK. Hele, nepovídej, nedopadlo by mě to. Můžeme? Děkuju. Tomíku, uklidni se. Já vím, měl bych. Ale ono se vám to lehce řekne. Úžasný. Hele, nemá tekutý dusík. Nahoru teplotu tak nějakých minus 200 stupňů nebo kolik. I'm fine. Okay, Lucas. It's just you and me. Já říkám, já tomu parchantovi jednu vlepím. Ale přijde mi, že kdyby takhle namočil ruku do tekutýho disíku. Lucas? It's possible. See if you can get in there to check it out. Got it. Tak jako nevím, jestli by to jen tak otřepal. Na druhou stranu je to Chris Redfield, ale zase na stranu třetí Chris Redfield není hrdina, že jo, jak jsme se několikrát dozvěděli, takže člověk nikdy neví. A měl tam tu ruku docela dlouho. Jo, takže tahle místnost sloužila k tomu, abych přišel o veškerou svou munici. Skvělý. Nikdy jsem nebyl šťastnější. To znamená, kde byly ty poslední klavní dveře? Protože někde byly třetí. Někde byly třetí klavní dveře, které jsme ještě neotevřeli. Tam... Místnost s nočním viděním byla ta, kde jsme byli teďka. Nebo ta, kde jsme byli na začátku epizody. Místnost... tekutým dusíkem byla tady. To znamená, že modré dveře, že jo, jsou ty poslední. Pokud se nepletu. Hele, jedno jestli jsou modrý, jedno jestli jsou oktobanánový, jsou to prostě tamty. Zelený jsou, vidíte to. Jaký to zajímavý vývoj událostí. Tak jo. Rozhodně akce je teda na rozdávání. O tom žádná. O tom teda žádná. OK. Což znamená, že pokud na to teoreticky jdu správně a prakticky v praxi tomu tak často nebývá, tak tady by se měly nacházet ty poslední dveře. A já si nejsem jistý, jestli jsme je nepoužili jako zkratku, víte? Ne, jsou zamčený, skvělý.
Jo, protože když jsme sem šli pro to noční vidění, aspoň myslím, že to bylo tady, tak nebyl jsem si jistý, jestli právě těmahle dveřma jsme se nevraceli. Ale nevypadá to tak. Zároveň to ale nevypadá, že by se jednalo o cestu dál. Tak ale pokud máme klauní klíč, znamená to, že by šel použít na ten hlavní terminál nahoře? Protože já nejsem zrovna ten... Nechci rychlejší nabíjení je stupidní. Strčte si to tam, kam slunce nesvítí. Ale pokud máme ten klauní klíč, což Klukasovi sedí, protože to je jeden obrovský klaun, tak ten obrovský panel by možná šel aktivovat. Je tady slot na klíč? Vypadá to tak, okej, okej. Já jsem si jenom právě věděl, že někdy byly další klauní dveře, který jsem neprozkoumal, tak jsem se chtěl o tom ujistit. A co si budeme nalhávat, pár dobrod navíc, to nikdy není úplně na škodu. To nikdy není úplně na škodu, dobře. Nějaký místo máme. Takhle ono, když se na to podíváte, tak asi je těžký nečekat, že se něco nesemele. Takže připravený se relativně cítím. Tak pojďme na to. No tak jo. Menší reorganizace. Kde je O'Neill, když ho potřebujete? Přísahám bohu. To vrzání kolem je hrozný. S dovolením. To vypadá jako nějaký datadisk. Jako datový disk, ne jako dodatek k nějaký videohře. OK. Krysy, do čeho jsme se to sakra zapletli, viď? Podívej, já vím, že nejseš hrdina, jo, ale... Zatím tvoje eskapády poměrně heroicky působí, teda, co si budeme nalhávat? Ach jo, zrovna když tu blbou kudlu zandám, že jo? Ale víte co? Pro antiregenerační munici kudlu zandám klidně od rána do večera. Tak jo. A já jsem se těšil, že máme třetí typ munice, že dostaneme třetí zbraň a ono to jenom byla ta antiregenerační. To víte no. Zklamání je koření života. Obzvlášť teďka, když se blíží svátky. Lukasi, už na mě v životě nemluv. Začínám tě mít tak akorát plný zuby. OK. Něco mě tvrdí, že tohle byl špatný nápad. Ale víte co? Ani na špatný nápady někdy nedoplatíte. Což, někdy je dobře, někdy to je zlé. Mimochodem, až teďka jsem si uvědomil, že tohle DLCčko má funkční míření skrz mířidla. Protože, kolik vás je, proboha Kriste, pane na nebesích? Lukasi, já ti takovou vrazím! Protože původní Resident Evil 7 měl ty Ale ne! Měl ty zbraně na boku! A ne takhle Call of Duty style. Což já beru, protože se to docela hodí k tomuhle tématu. OK. Jako... Mě by napadlo třeba coś zmizet, ale zjevně Chris se jen tak lehce nezdává, víte? Si děláš srandu, kamaráde, ne? Pocať, pocať! Ježiši Krista, kolik toho slizu všude je. Lukas si nemyslí, že by stačilo? Nemyslíš, že si zábavy už užil? Podívej, já mám broků dostatek. Jestli chceš, tak takovýhle ty tvoje přiblblý hry můžeme hrát od rána do večera. Přece jenom, já se jako malej chovám, takže já s tím nemám problém. Ale... Přece jenom mně přijde, že jo, abychom mohli najít i lepší věci na práci. Opět, já neposuzuju, já jenom komentuju. Kolik vás, Kriste, pane, na nebesích je? Ale ne. Redfielde, musím utíct. Aspoň dočasně se zdekovat. Sakra! A přesně kvůli tomu jsem se chtěl dočasně zdekovat.
Tahle těsnost mě definitivně připomíná všechno, jenom ne moji bývalou přítelkyni, jo, to vám můžu říct, to vám povím. Každopádně vypadá to, že když se držíme takhle u těch, nebo když já se držím v roli Chrisa Redfielda, aspoň u těch dveří vzadu, tak je to relativně snesitelný. Ale Kriste, pane, Lukasi, podívej, já vím, že ty jsi na ty tvoje blbý a přiblblý testy a zkoušky, ale pocaď, kamaráde. Pocaď. OK, pohodě, všechno dobrý? Tančilo, Lukasi? Měl jsi svoji zábavu? Můžeme toho nechat, prosím? Bože! Zjevně otázka, teda odpověď na moji otázku je zjevně, ne, nemůžeme! Bože, Lukasi, ty si ze mě děláš srandu! Tohle je podpásovka i na tebe! A od tebe bych čekal, že jsi takový ten typ, co starým stařenkám krade důchody! Chrisi, mohl bys prosím nabít? To je doslova všechno, co po tobě chci! Nikdy víc v životě jsem po tobě nechtěl! Děkuju, okej. Seriózně? You're slowing down, Christopher. Almost had you that time. Just how much more of this do you think you can take? Lukasi, to nevíš, že každý dobrý příběh má mít i svůj konec? Protože já zatím teda konec v dohledu nevidím. Nevím jak ty, já zatím konec nevidím, ty parchante. No tak, neurověci. Okej. Okay. Redfielde, dělej, uteč. A ještě jednu na rozloučenou a jdeme. Tohle nemám zapotřebí. Já mám zapotřebí nohy, ale tohle ne. No, i když, antiregenová munice by mohla vyřešit nohy. Tak jo. Bože, už byla nabitá, Tome, ty idiote, co děláš? Jo, tahle munice je definitivně mnohý řeší. Tak co? Už jsi měl svoji zábavu, ty parchante? Už stačilo? Okay. No more, all right? I don't have anything left. You won't get any sympathy from me, asshole. I know. I've done terrible things. Horrible things. I killed your man. I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn. Commencing countdown to detonation. Sounds like time's running out for you. Tick tock, Christopher. Jaký to překopení? Just kill me. For the love of God, shut the fuck up. Well, I wish I could stay and watch you burn to death. But I can't. Na Cersei! Jaký to překopení, absolutní kretén, pokračuje být absolutním kreténem normálně. Šokující odhalení. Lukasi, ty beznadějný zmetku, já ti takovou vlepím. Ty nemáš ani nejmenší ponětí, jako já ti vlepím, Lukasi. Bože. Chrisi, prosím tě, nenadávej, neklej. Neber si jméno boží nadarmo do huby. A makej na tom, jak se tady dostaneme. Tak dělej! Žereš steroidy od rána do večera, tak se otevřeš blbou, mříš, ne? Okej. Jdeme, dělej. Připadám se tady stísněné jako ve vlastním sklepě. Tomíku, nauč se vyslovovat SHčkem. Jdeme, dělej, chlape! To se nemůžeš plazit pomalejc, dělej! Okej. Okay. Cajku? Kdo by to byl čekal, že tohle DLCčko bude taková výbušná jízda? Miluju zatím každou vteřinu. Je to všechno, co jsem doufal, že to bude ještě víc. Yeah, I'm fine. We managed to intercept an email Lucas just sent out. Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time. Cost them a lot more. But I can still get that data to you, but we're quits after that. He thinks I'm dead. This might be our chance. Who'd he send it to? We're still decrypting that. Just get Lucas. Provedu! A to s radostí!
Tohle DLCčko je zatím absolutně všechno, co jsem doufal, a ještě víc. Já jsem chtěl jednu velkou šarvátku, jeden velký boss fight mezi Chrisem a Lukasem, a je to přesně to, co jsem dostal, a miluju každou vteřinu. Miluju zatím každou vteřinu. Lukase, já nejsem včerejší, ty pacholku. Kterým směrem jsi otočenej? Ke mně, no, já jenom tak jako okolo, víte? Okej. Bohužel, paklíče jsou vzácná komodita, kterou si ne kdokoliv může dovolit. Protože, když to je přeci plast, to by nešlo nějak lehce rozbít, jo? Třeba vypáčit extrémně moderní kudlou. Videohry.